Začneme pohádkou, jo? Na začátek. Trošku to slumíme. Tak. Super. Kdysi dávno, na dalekém východě, žil sultán Šariar. A tenhle ten sultán měl krásnou manželku. Hrozně mu ji všichni záviděli. On byl do ní strašně zamilovaný, ale jednoho dne zjistil, že manželka ho podvádí. Úplně s každým otrokem, který ho ve svém sultanátu měl, ho zvládla podvíst. A to hrozně moc rozčililo a od té doby zanevřel na všechny ženy. Ale protože jako muž v dobrém věku měl své potřeby, tak ty ženy potřeboval. Takže každý ráno nechal vezíra, aby mu sehnal jednu panu, tu mu dovedl domů, sultán s ní potom strávil noc a ráno v té složství vůči těm všem ženám, který ho teda ovládají, jí nechal setnout hlavu. A takhle to dělal do té doby, než to království nemělo jedinou panu. A poslední dámy, které v tom království zbyly, byly dcery pana vezíra. Děkuju. Jedna z těch dcer se jmenovala Šehrezáda. Šehrezáda jednoho dne přišel za vezírem a říká mu, tati, já bych hrozně tam chtěla jako jít za tím sultánem. A on říkal, ne, to nemůžeš, prostě ty jsi jediný, kdo je krytej tady dekretem. To jako neuděláme, prostě ráno tě najdu bez hlavy. A ona říká, ne, fakt já bych hrozně moc chtěla. A plakala, dělala scény a takové ty věci, až se tam prostě dostala. A než odešla, tak pořádala svoji sestru mladší, aby až na ní zavolá večer, tak aby jí požádala, aby mi vyprávěla příběh. Takže odešla Šehrezáda za sultánem, pomilovali se a když bylo jako po všem, takže Šehrezáda se strašně rozplakala. A sultán moc nevěděl, co s tím má dělat a říkal, co pro tebe můžu udělat, jak ti můžu splnit nějaký přání. A ona říká, no já vím, že mě zítra setneš ráno, ale víš, já bych se ještě chtěla rozloučit se svojí sestrou. A on jí zavolal, tu sestru, a sestra požádala, aby jim vyprávěla příběh. A Šehrezáda začala vyprávět příběh. A ve chvíli, kdy byl ten příběh nejlepším, tak ona řekla, tak je čas jít spát, jo. No, tak šli spát. A ráno sultán zavolal Katy a říkal, dneska nemáte asi žádnou práci, jděte domů, máte dovolenou. A takhle to opakovali po 1000 dalších nocí, že Šehrezáda za tu dobu porodila sultánovi 3 syny a po těch 1000 nocích teda uznal, že jí doopravdy miluje a jsou šťastní až do smrti, jen si nezemřeli. Tak, proč vám tohle vyprávím? Protože sultán je váš zákazník. Sultán je ten, kdo s kým se potkáte. Je to někdo, kdo kdysi miloval brand, ale velmi ho zklamal. Prodal jeho kontaktní údaje, takže mu teďka chodí spam s Viagrou. Je to někdo, kdo ho donutil dát like facebookové stránce, kde teďka sleduje nesmyslné odkazy. Je to někdo, kdo mu namluvil, že si koupil limitovanou edici a on pak našel ten samý produkt v Lidlu za třetinovou cenu. Je to sultán, je typická generace Y. Jsou to lidi, kteří jsou netrpěliví, všechno je jako prudí, nemají dlouhý attention span, nevydrží se na nic soustředit díl, než právě ten jeden den, jako se sultán soustředil jenom na tu svoji panu. Současně jsou to lidi, kteří věří v to, že jako jednou možná najdou něco lepšího, že ta věc musí být nějaký etický smysl. A jsou to lidi, kteří mají peníze, rozhodně, a jsou to lidi, kteří jsou většině připojení. A jste to vy. A kdo je Šehrezáda? Šehrezáda za mě je první happiness designer, který kdy existoval. Je to člověk, který vymyslel, jak vyprávět příběh, tak aby zákazníky vás dokázal jim všechno prodat a dokázal všechno zkombinovat. Takže já vám dneska budu vyprávět příběh o tom, jak vy sami se můžete stát Šehrezádou a na konci si zkusíme vystavit firmu, která bude tak mluvit ústy happiness designera, bude vyprávět příběh, od kterého zákazníci neutečou. Tak. Co je první věc, kterou musíte o happiness designerovi vědět? Je to, že má jméno. Šehrezáda byla jediná ženská, kterou jsem v tom příběhu pomenovala, jestli jste si všimli. To je to nejdůležitější, co vy musíte udělat. Musíte se pomenovat.
Musíte si vytvořit svůj vlastní brand. A je jedno, k čemu je způsobený. A to samý musí udělat vaše firma. Já si třeba, možná, kdo z vás pracuje v nějaké firmě? Fajn, fajn, fajn. OK, jak vypadá takový ten generický e-mail, který má vaše firma? Aha. OK, to je možná ono. Možná info@vuchvalzit.cz? Jo? OK. Já věřím tomu, že info@něco je největší zlo, se kterým se můžete potkat. Já vždycky, když tam píšu na takovýhle ten e-mail, tak píšu jako dobrý den, nebo vážený pane, vážená paní. Já vlastně vůbec nevím, co jim mám napsat těmhle těm lidem. A kdybych prostě, když ten e-mail je, já nevím, pavlina@h1.cz nebo něco podobného, tak najednou už máte pocit, že s někým můžete komunikovat. Že už je to trošičku lepší. Další věc, korporátní facebooková stránka. Kdo z vás něco takového spravuje? Super. Tak, jste mojimi oběťmi. Když tam odpovídáte na něco, jak ten příspěvek většinou vypadá? Třeba já jsem hrozně nespokojený zápasník. Dobrý den, koupil jsem si u vás pojištění, je to strašný shit. Tak já se snažím jako komunikovat neformálně, otevřeně a osobně. A co znamená, že to uděláš osobně? Konkrétně? Ano. No tak snažím se to nějak vyřešit s ním, nebo jako můžeme řešit soukromě zprávu, Super, super. Já věřím tomu, že tohle je přesně příklad, jak to máte dělat. Dobrý den, Karle. Podepsat se, napsat tam svůj e-mail, napsat mu ještě zprávu navíc. Myslím si, že docela legendární vyprávění Marka Prchala o tom, jak bojoval s mlékařskou mafií. To jsou takový jako... on měl stránku zpravoval, která propagovala pití mlíka. Mysleli byste si, že je to docela jako neškodný subjekt, žádný teroristi. A objevili se mu tam radikální vegani, který mu začali říkat, jako, že prostě ty krávy strašně týrá a všechno možný. A on se s nima začal do těch soukromých zpráv dopisovat, že teda on to chápe, že ty krávy jako týrají, ale že vlastně jako dobrý. A najednou spolu navázali kontakt a všechno bylo najednou OK. A jenom tím, že jakoby dal najevo ten osobní kontakt, tak dokázal tohleto zmrazit. A další věc, proč být osobní? Nebo ještě jedna věc. Kdo z vás, z těch firm, co tam pracujete, má fotky na webu? Nebojte se. Máš tam celou firmu? Kolik vás je? Čtyři. OK, dobrý. Pokud jste čtyři, tak tam určitě musíte mít celou firmu. Pokud je vás stovka, jako je nás v H1, dejte si tam to maximum, co zvládnete vyměňovat, zatímco vám ty lidi odcházejí. Já vím, že my máme většinou odchodové vlny na podzim, tak to pak mám brigádníka, který mi ty lidi obměňuje skoro. Ale myslím si, že fotka je strašně důležitá. Já jsem slyšela takovou jako teorii o tom, že fotky a kontakty na webu jsou jako nejhorší věc na světě, protože tam přece přijdou ty headhuntři a ukradnou vám všechny ty vaše zaměstnance. Jako. To je prostě, podle mě je to největší blábol, jako jaký, kterým kdo přišel. Jako jestli jsou u vás vaši zaměstnanci jenom proto, že jim nikdo jiný nic nenabídnul, tak je to dost smutný, ne? A takže dejte si je tam, mluvte a tak dále. Poslední věc, sociální sítě, třeba Twitter. Kdo z vás na Twitteru sleduje víc značek, než sleduje lidí? Super, jeden? Dva, výborný. A ostatní Twitter nemáte? Ne? Tak ne. Já věřím tomu, že značky třeba na Twitteru konkrétně nemají co dělat. Nebo mají, ale velmi minimálně. A stejně tak funguje i třeba komunikace, pokud komunikuju pro H1 a tak dále. Když vezmete Twitter účet můj a Davida Špinera, tak my dáme dohromady tolik followerů, kolik celý účet H1. A když tomu připočítáte ještě dalších 100 lidí, kterých u nás pracuje, tak najednou máme podstatně víc hlasů.
Stejně tak to má třeba Coca-Cola. Jejich vice prezident má podstatně víc followerů než jejich firemní účet. Pokud jako nechte svoje lidi mluvit na mě, když se vždycky někdo ptá, kolik nás na marketingová jedničce pracuje, tak já vždycky říkám, že 100, protože to je to číslo, které by pro vás mělo pracovat. To, že doopravdy jsme tam jako dvě, to je jako detail, protože to jsou někdo, kdo... Ale každý vlastně z vaší firmy by měl schopen být vyprávět ten příběh. Měl by být schopen říct, co je poslední tiskovka, kterou jste publikovali. Měl by být schopen říct, co je poslední status na Facebooku, který jste tam měli. A měl by být hlavně schopen o tom jako vyprávět zarytě. Tak. Proč příběh? Příběh je strašně důležitý. To jste všichni četli, slyšeli, kliše, blábol. Ale je to právě proto, že je to pravda. V okamžiku, když si vezmete značky, které vás baví, já nevím, co vás baví třeba za značky, které se vám líbí, co máte vaše love brandy? Hajnička, super, dík. Ještě někdo? Martinus, super. A kdo to řekl? Super, dík. A Martinus, třeba kdyby si měla Martinus popsat jako člověka, jaký by byl? Optimisticky naladěný, otevřený, pohodě. Super. A máte ještě nějakou jinou značku někdo? Mám rád hodně značek, jako, ale nevím, jako, kterou bych řekl, že je úplně lá. A třeba Burton, víš nějaký jakoby příběh, který je k ním spojený? Jo, tak jako já to znám prostě, no, že on jako se rozhodl vyrábět z těch filmů, protože prostě je prostě krásný. Hrozně jsi mi nahrál, protože Burton je zrovna ta značka, kterou mám napsanou v tom jako osnově, že jich o ní chci mluvit. A přesně. Jako značky, které znáte a které vás baví, tak přesně vypráví ty příběhy. Dokážete si jednak personalizovat a jsou to značky, o kterých přesně víte, co se stalo. H1 to je startup, který založil 4 nerdi, fakt jako dost velký nerdi, kterým bylo 20 a vybudovali z toho firmu, která momentálně my máme spend v PPCčkách 10 milionů euro, což je 10x víc než jakákoliv jiná agentura v Čechách. A tohle, co se jim podařilo během 8 let, a je to strašně jako dojemný příběh. A i kdyby nebyl pravda, tak se vám bude líbit, jo. A takhle to přesně by mělo to fungovat s těma značkama. Vy byste, když vytváříte tu značku, nebo když o ní přemýšlíte, tak byste měli být schopný se k ní jakoby vyprofilovat ten příběh. A klidně něco přežeňte, klidně to strojnásobte, to, že se vám něco povedlo. Ale napište si k ní ten příběh. Tak. Tak, když vyprávíme příběhy, jak ho vyprávíme třeba, co mě hrozně moc pomáhá. Když jsem třeba v H1, já o ní přestanu mluvit za chvilku, jo. Abych dokázala vyprávět ten příběh, tak potřebuji si dát nějaký jako limit. Abych jako nemluvila o úplně všem, protože když jste expert na všechno, tak skončíte jako brouk pytlík a nebudete vědět vůbec nic. To znamená, že je potřeba si stanovit nějaký hranice. Já si vždycky na začátku roku stanovím 3-4 klíčové slova, pod kterých jedu. Minulý rok to pro mě byl real-time bidding, inbound marketing a conversion optimization. A to jsou témata, na které se chci soustředit ten rok. A vím, že prostě třeba, když jsem na konferenci, když chci vydat článek a tak dále, takže vím, který, po kom mám šáhnout. Vím, který článku to bude lepší. A hrozně moc mi to pomáhá, protože existuje něco jako rozhodovací paralýza. Určitě jste četli knížku Konec prokrastinace. A je to důvod, proč třeba Barack Obama, když každý ráno vstane, tak má nachystaný úplně přesně všechno, co si veme na sebe. On dokonce ty věci vlastní stejně. On třeba vlastní 60 stejných obleků, 60 stejných ponožek a tak dále. A je to kvůli tomu, aby nevyčerpal tu svoji energii
na to, že bude dělat ráno rozhodnutí o tom, jakou se veme barvu ponožek. A pak mu energie zbyde na ty důležité rozhodnutí o tom, jestli odpálí jaderný bomby do Ruska nebo ne. A stejně tak to mám já, když si určím na začátku nějaký klíčový slova, podle kterých se zřídím, tak mi to strašně moc pomáhá podle toho jet a dělat ty rozhodnutí vlastně se dělají za mě. Když zkusím později, tak jdem dál. Pravidla. Šehrezáda byla speciální v tom, že si vytvořila své vlastní pravidla. Do té doby to fungovalo tak, že sultán vzal slečnu, s tou se pomiloval, potom se s ním potom spinkali, potom ráno vstali a potom jí popravil a potom hledal novou. A ona se rozhodla, že ty pravidla úplně přestaví a vytvořila si tam novej postup. Když děláte marketing, tak první, co uděláte, je, že uděláte strategii, potom najmete si třeba nějakou PR agenturu, dáte nějaké peníze do printu, dáte nějaké peníze do billboardu, dáte možná nějaké peníze do online marketingu, do konferencí a hlavně natisknete ty letáky, že jo? To je taková ta jako zásadní věc, co uděláte. A já vám chci říct, že to dělám jako úplně jinak a hrozně to pro mě funguje. A moje štěstí je, já mám vystudovanou tady anglickou literaturu, to znamená, a ještě 3 roky zpátky já jsem učila angličtinu tady v Brně. A o marketingu jsem neměla ani páru a věřím tomu, že po ní do dneška nemám ani páru. A současně věřím, že to je moje největší výhoda. Protože já vůbec nevím, co to je zkrátka ABL, PTL, nevím prostě. A tím pádem vlastně nejdu podle té stejné kuchařky, kterou jdou úplně všichni mý kolegové, který v marketingu potkávám. Takže H1 nemá marketingovou strategii. Já nemám žádný papír, podle kterého jdu. Online marketing, přestože jsme online marketingová agentura, nám zoufale nefunguje. Já ho dělám jenom já do něho cpu, já nevím, 20 000 měsíčně, jenom proto, že by naši klienti měli divný pocit, kdyby jsme ho nedělali. A billboardy, tyjo, já ani nevím, kolik to stojí. A letáky, mně to přijde hrozně jako zabíjí lesy prostě, tyhle ty věci. A PR agentura, to je můj velký zážitek. Já jsem měla schůzku s PR agenturama a sešla jsem se první den se svým accountem a začala jsem mu vyprávět, jak ten seznam a ten Google a tyhle ty věci. A začala jsem mu vyprávět o organiku, což je přirozená návštěvnost z vyhledávačů. A on mi řekl, organik, já taky hrozně rád chodím do bioobchodu. A tím jsme skončili spolu. A já prostě vím, že mi nemůže pomoct. Takže by the way, kdybyste viděli o PR agentuře, která chápe IT, tak ji beru. Ale takže věřím tomu, že si můžete nastavit svoje pravidla sami. Tak, poslední věc. A to je břišní tanečnice. A je to o tom, že máte sultána pobavit, protože Šehrezáda předtím, než mu začala vyprávět ty příběhy, tak se s ním vyspala. A to je přesně to, co vy potřebujete udělat. Vy se potřebujete vyspat se svým klientem. A proč? A protože potřebujete zjistit, co ho potěší. Co je ta jeho úchylka. Jestli prostě je to svazování, nebo já nevím, co to prostě je. A potřebujete to vědět nejenom o vašem klientovi, ale potřebujete to vědět o každém člověku, co pracuje ve firmě. Já pracuji se 100 lidma momentálně a řeknu vám o každém, co jsou jeho oblíbené sušenky, co nesnáší a do koho je zamilovaný. A je to proto, abych mohla efektivně vydírat, až budu potřebovat článek na blog. A to je přesně ono, to je to, co vy potřebujete všechno vědět. Současně, a je spousta možností, jak tohle to udělat. Můj kluk vždycky, když s někým dělá pohovor do práce přijímací, tak se ho na konci zeptá, co je jeho oblíbená čokoládová tyčinka. A nejen, že to toho uchazeče o práci strašně vykolejí a on jako zjistíte hrozně dobře, mimochodem skvělej trik, zjistíte strašně moc dobře, jak jako dokáže reagovat na strašně divné otázky, jak se vlastně chová v nečekaných situacích a ne na takové ty typické věci, co jsou vaše silné stránky.
A současně, když ho nabere, tak první den, co ho v práci čeká, je ta tyčinka na stole. A je to strašně malý gesto a přitom je to hrozně super a strašně to funguje. A další věc, co dělám ve všech svých projektech, my máme, že jo, když se kouknete kolem mě třeba takhle, tak já tam mám accounty, SEO konzultanty, ty PPC konzultanty a tohleto. A vlastně bych je jako měla používat jenom na to, abych mi dělali ty PPC kampaně nebo psali ty články a tak dále. Ale já vím, že třeba Jana peče mafiny. Ona má blog celý věnovaný mafinům, prostě tím úplně posedlá, má všude samolepky s mafinem a všechno. Petr je prostě fotograf. Každý víkend tráví tím, že fotí různý svatby a tak dále. Takže já jsem je vzala a používám je přesně k tomu, na co bych se normálně najímala externisty. Já požádám každý měsíc poslední středu, je to setkání internetového marketingu, a Petr mi to fotí vždycky, když tam jdu. A když máme třeba důležitý klienty a tak dále, tak Jana jim napeče mafiny. A já jim můžu říct, že tohle to jim napekla naše šéfka copywritingu. Je to úplně super, je to takový personální. A současně je to skvělý, že já jim dávám referenci. Takže Petr momentálně má vybudovaný portfolio, díky kterému si může říkat víc peněz, když jede fotit. Jana má spoustu článků na blogu o tom, jak pekla mafiny. A je to dobrý. No a poslední věc, co vám k tomu chci říct, je, když vymýšlíte nějaký produkt a tak dále, strašně, já mentoruju startupy hodně a vždycky jsem tak jako fascinovaná z toho, jak přijdou za mnou ty kluci a říkají mi, jak vymyslí tu skvělou webovou službu pro ty babičky nebo něco takového a že to za nich bude chodit samo nakupovat a rešeršovat ty slevy v tom Lidlu a že je to jako hrozně super. A pak se jich zeptáte jenom na jako úplně základní věc, třeba jak často ta babička do toho Lidlu chodí, co čte a tak dále. A ty kluci vlastně jako otevřou pusu a říkají, no já nevím. A takže moje jako velká rada je, a co já dělám vlastně se vším, je, že si dělám persony. A vytvářím si fakt jako lidi, který si profiluju. Takže upřímně, když jsem se dneska jela, tak já jsem si jako profilovala vás. Takže moje taková vize toho, kdo tady bude se mnou sedět, je 22-letá holka, která studuje knihovnictví. A hodně tráví času hodně s knížkama a kupuje si šampóny v DMku a má kočku a bydlí tady u někoho na privátě a učí se tajně italsky. A přesto, že by to nikdy nepřiznala, tak doufá v ten harlekínový příběh o tom, že jednou přijede princ na bílém koni. Já jenom, jako, jestli máte odvahu, tak se třeba přihlašte někdo, kdo je aspoň jako trošku blízko toho, co jsem si vysnila. Tak tohle já přesně dělám, protože si hrozně potřebuji představit, pro koho tohle to dělám. A vlastně jsem si hrozně řekla, že jakoby ta holka, když ráda čte a tohle, to, že já jí chci vyprávět ty příběhy. A že jí chci vyprávět ty romantické příběhy, protože to je to, na co ona bude slyšet. A takové věci. Tak. Nenechte sultána usnout. To by bylo dost špatný. Podle další věc, co dělám. Já vždycky přijedu na konferenci a tam je prostě ten samý speaker, je tam David Grudl vždycky a vždycky mluví úplně o tom samém. Vždycky ta přednáška nemá title, protože ho nedodal, nemá ani popis, takže nevím, na co jdu a bude mluvit o tom, jak se někde jako opil, bude strašně zábavný a potom spolu budeme pít. A stejně tak Adam Hrubý, stejně tak Jean Trojan, stejně tak půlka lidí, který jste tady viděli. Já strašně jako obdivuju a je to super a tak, ale současně to je věc, kterou já nechci dělat. A právě kvůli tomu, o čem jsem mluvila před chviličkou. Protože já věřím tomu, že musíte vyprávět příběhy na míru tomu, ke komu mluvíte. Takže když pojedu na Web Expo, tak budu vyprávět jiný příběh. Já nevěřím tomu, že prostě banda programátorů by pochopila Šeherezádu. A když pojedu sem, tak budu vyprávět úplně jiný příběh a zítra na marketing festivalu budu vyprávět úplně jiný příběh než to. A takže když já třeba posílám za H1 někam speakery,
tak já mám každému tématu minimálně třeba 3 speakery, kterými mluví o PPCčkách. Protože nechci, aby to recyklovali. A současně další moje podmínka je, že nikdy nemají tu prezentaci stejnou. Pravděpodobně není tak skvěle načasovaná, já asi nemám vůbec načasovanou prezentaci, a asi nebude možná tak jako plynulá a dobrá, ale myslím si, že bude svá. A že bude prostě ušitá na míru a budeme vždycky přicházet s aktuálníma tématama a tak dále. Takže tohle. Současně další věc, co jako neočekáváte. Myslím si, že je hrozně moc velký prostor a k tomu se dostanete asi vy pravděpodobněji, než to, že budete posílat speakery na konferenci, je v copywritingu. Když se kouknete na web, tak stránka o nás, jo, prostě to je jako jednak, to je zlo. Jako kdo vymyslel, že na webech musí být stránka o nás, prostě jako nechápu. Ale fajn, když se na ní kouknete, tak vždycky bude znít úplně stejně. Firma byla založena tehdy, sídlíme tamhle, prostě a tak dál. Prosím, zkuste, až jako jednoho dne se k tomu dostanete a budete o tom rozhodovat a tak dále. Jednak ji vyškrtněte, ale pokud vám to CEO nedovolí, tak ji otextujte jinak. Napište prostě tam, že jsme parta týpku, který baví florbal a dejte do toho nějakou emoci a řekněte mi trošičku víc než vaše číslo účtu a ječo. A takhle myslím si, že by to mělo fungovat s každým copywritingem. Já hrozně postrádám emoce. A myslím si, že ať textujete cokoliv, já mám třeba zase textovala HR nástroj pro jobs.cz. Myslím si, že nudnější textaci jste asi nepotkali. Ale říkala jsem, za tu dobu, co jsme tady pro ten váš nástroj vyvíjeli, tak jsme vypili 1000 káv a mluvili jsme s 86 konzultantama a skoro nás přejelo auto a díky tomu jsme vám donesli ten nejlepší nástroj na trhu, jaký máte. Jo, a je to dobrý. Tak jo. Tohleto je... Já jsem strašný introvert. A... Vychází mi to ze všech testů, všechno, ale zjistila jsem, že pro moji práci je podstatně výhodnější, když se znásilním a začnu přestírat, že jsem extrovertní. A i to vychází z toho, že jako extroverti většinou dostávají takový ty lepší joby a tohleto, proto i vychází, že když vystudujete fieldu, tak většinou na tom budete platově hůř, než někdo, kdo vystudoval tu ekonomku, že jo, tam chodí takový extrovertní lidi. A je to, ale introverti mají strašnou výhodu. A věřím tomu, že to je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou happiness design má mít. Jsou to lidi, kteří dokážou naslouchat. Prostě většina marketingových manažerů jsou totální egomaniaci, kteří mají potřebu neustále, aby na ně jako svítili ty reflektory a tohleto a oni se v tom koupali a vyprávěli na vám, jak je to úplně nejlepší. Ale to není ono. Marketing manažer má být vlastně ta nejupozaděnější jako figurka, kterou ve firmě máte. Má to být člověk, který každýho zná a díky tomu ví, koho kam dosadit. A když nasloucháte lidem, tak se dostanete k hrozně zajímavým věcem a dozvíte se spoustu věcí. Další moje jako věc, kterou jsem zjistila mezi těma startupama, která mě hodně, hodně baví, když jako přijdou za mnou, že chtějí něco zkonzultovat a jim říkám, tak o čem ten váš startup je? A oni říkají, no my ti to nemůžeme říct, protože ty nám ten nápad ukradneš. A to je takový jako můj docela oblíbená část. To je úplná blbost, teď já vám jako nemůžu ukradnout. Mě kdyby za mnou přišel před 10 lety Mark Zuckerberg a vyprávěl mi o Facebooku, tak je jasný, že s mýma programovacíma skills a podobnýma věcma já bych mu ten Facebook v životě neukradla. Přestože kdybych to udělala, tak je ze mě dneska milionář. Fakt, že vám ten projekt vyjde, je otázka nějaký času, peněz, zkušeností týmu a jednorožců k tomu. Takže prostě moje jako velká rada a co dělám já pořád, je, že pořád jako mluvím o věcech, co potřebuju, co chci, co dělám a tak dál. A pořád jako vlastně jsem hrozně otravná. A díky tomu jsem prostě takhle třeba získala člověka, který mi teďka dělá daně. A získávám prostě všichni možný zajímavé věci a díky tomu i, že poslouchám, co ty lidi říkají, tak dokážu ty lidi vzájemně propojovat. Takže a zkouším přicházet jako s divnýma věcma, takže a tak. Já se asi opakuju.
Good. Tak jo, a poslední věc, než začneme s tím workshopem. Dávejte zpátky. Já věřím tomu, že prostě charita se dá dělat jinak, než že pošlete peníze na účet. A speciálně pokud jste v pozici, jako mám já, že máte nějakou moc a nějaký peníze, tak si myslím, že byste to měli dělat speciálně. Ale můžete to dělat tak, aby to bylo pro vás dobrý. Když jsem dělala první CopyCamp, což je největší konference pro copywritery, co je ve střední Evropě, tak jsem se nerozhodovala, kde to bude, podle toho, jaký mi tam nabídli prostory a tak dál. Ale přemýšlela jsem, jak můžu někomu pomoct. Takže výsledkem bylo, že tu konferenci jsme nacpali do Meat Factory, což je taková opuštěná továrna, ve které jsou normálně koncerty v Praze rokový. A my jsme tam udělali konferenci. A bylo to úplně výborné, protože ta Meat Factory měla hroznou radost z toho, že jim tam dáme peníze. A současně já jsem měla hroznou radost z toho, že díky tomu oni ještě za měsíc neskrachujou, ale až za dva možná. A stejně tak to dělám i teď dál. Máme třeba vánoční dárky, teďka připravujeme. A na ty vánoční dárky jsem si najala mladý designéry z Umprumky. Prostě lidi, kteří normálně by se asi k velkým zakázkám a velkým penězím nedostali. A oni mi za to dělají ručně kreslený takový šátky a je to úplně super a budu mít jako podle mě nejlepší vánoční dárky prostě v celém IT, protože ty lidi do toho strašně moc dávají jakoby srdce a jsou strašně vděční za tu příležitost a současně mě to stojí upřímně o polovinu míň, než kdybych objednala hrnečky z Office Depotu, jako to dělají všichni moji kolegové. Tak, super. Dvojice si udělejte. Máme chvilku ještě. Dvojice, prosím. Ukažte mi, že máte dvojici. Dvojice, můžete být spolu? Můžete být trojice třeba? Že se přidáš? Super. Dvojice. Perfektní. Potřebujete papír a tušku do dvojice, stačí vám jedna. Šup. Máte ještě 10 vteřin. Tak jo. Udělejte si krátký rozhovor mezi sebou a napište si 3 nejlepší vlastnosti, které máte vzájemně. Jo? Každý prostě se tak jako rychle vyspovídejte, vysvětlete tomu druhému, proč v čem jste dobrý. Já jsem třeba strašně dobrá v tom, že se hrozně rychle seznamuju a mám spoustu přátel a tak. Takže šup, rychle. Chlapci. Thank you.
každý si tam teďka napište jednu svoji jako největší vášeň. Já třeba sbírám modní časopisy, utratila jsem za ně 60 000 za minulý rok a stydím se. Tak, šup, jedno hobby vaše. A je taková ta fakt vášeň, jakože vám to úplně s váma klepe. Tak, super, super, super. A teďka v té dvojici si založíte firmu. Řekněte mi, co si založíte za firmu. Bude to agentura na marketing, bude to obchod s dětským oblečením, bude to, co to bude? Rychle, šup, dohodněte se. Spolu zakládáte firmu, spolu, jednu firmu společně. Tak, máte založenou firmu? Já? A? Jedete 50-50? Tak, řekněte mi, co jste založili. Holky, co máte vy? Něco jako zaměrový dekor. Tak, kluci, co máte vy? Detektivní kancelář. Detektivní kancelář, ach. Tak, co máte vy? Budeme z sportek, protože budeme dávat na počínače. Děti. Trpící děti, to je super. Tak, a co máte vy? Fotografovací happeningy, tak na tohle jsem fakt zvědavá. OK, tak jo. A teďka se koukněte na ty vaše nejlepší vlastnosti. A ta vaše firma je stejná jako jste vy. Vždycky ta firma je stejná jako CEO, který ho má. To znamená, vymyslete teďka, řekněte si chviličku, jak se to v té vaší firmě projeví. V okamžiku, kdy jste jako já a pořád se seznamujete, tak to znamená, že vaše firma jako agentura nebude mít problémy s tím dělat sales a tak dál. Zkuste si chvíličku říct, jakoby, jak to té firmě prospěje, když bude jako vy. Tak jo, super. A teďka se koukněte na ty vaše koníčky a zkuste je do té firmy zapojit. Zapojte svoje koníčky do té firmy. Řekněte mi jak.
Máme? Tak, co jste udělali, holky, vy? Jsou obchod s bytovýma doplňkama, kde si dáte kafe a ještě vám to nádherně zabalí. To je prostě super úplně. Tak, holky, co máte vy? My máme seznamku pro milovníky na přirozené. Já bych jim udělala profesionální fotku a bych jim nabídla možnost, že bychom třeba napsat svou vlastní To je super. Seznamka, kde vás profesionálně vyfotí, až si tam uděláte profil a napíšu vám k tomu příběh, na který můžete lákat ty ostatní. Tak a holky, poslední? My máme obchod s vinylmi. A keďže moja vášeň je Pink Floyd a Moniky na mačky, tak budeme vyrábať na albumy Pink Floyd limitovanou edici obalovou s mačkami. Podle mě. Jako já kdybych má investor, tak hnedka do toho jdu. A počkej, kočky na internetu, to vždycky letí, že jo. A super, tak jo. A máme už teďka takovej ten váš package a teďka, kdo je váš úhlavní nepřítel? Počkej, už jsme si udělali hloupýho Honzu, tak. Aha. Hloupý Honzu. Tak, uděláme zloducha. Kdo je váš zloduch? Kdo je ten nepřítel, který jako je? Takže třeba, já nevím, když vemu H1, tak my úplně nemáme rádi lidi, kteří jsou na web trhu, protože vykládají lidem, že SEO se dá dělat za tisícovku měsíčně a podobné věci. Takže kdo je takovej ten člověk, který vám kazí ten biznis? Podvratně. Kdo vám chce sežrat babičku? Ty filozofové, viď? Tak, máte? Nebo je to hrozně těžký? Teďka já jsem váš nepřítel, co? Tak, kluci, co vy? No, jelikož prodáváme ruky, co s ním bude, tak naše hlavní nepřítel. Aha, takže máme český silničáře, super. Tak, kluci. Aha, klub a kavárna, kam nesmí lidi, co čtou Blesk, výborný. Tak, holky, vzadu. No. Tak my máme firmu, která dělá zdraví podniky a je to oblečení sportovce a naši sekretář. Takže zdraví podniky a farma firmy nesnáš. Super. Proč jsme tohleto dělali, až se k tomu jednoho nedostanete, nepříteli strašně důležitý, abyste mohli dělat dobrý PR. Protože tohleto je ten příběh, který prodáte. Teďka společně projíždíme různý pohádkový elementy, který musí mít každá pohádka a vždycky tam musí být zloduch. Protože bez toho, když jste mi řekli na začátku, že máte jenom obchod, tak to byl obchod a bylo to fajn. Ale teď, když už máte ty zlí lidi, kteří by si tam četli ten Blesk v tom obchodě, tak prostě z toho můžete udělat hrozný drama a můžete jako udělat anketu na iDnesu. Měli by tyhle ti lidi pít pivo vůbec jako, a měli by, a co to pikolo, jako, to je prostě pekelný, že jo. A tak, super. Teďka, to je kráska a zvíře, jo, mimochodem. A teďka budete přemýšlet nad svýma špatnýma vlastnostma. Tři zase chci vědět. Tři špatný vlastnosti. Thank you.
Já třeba chorobně prokrastinuju a proto najdete moji citaci jako doporučení na obalu knížky Konec prokrastinaci, takže to je jako přesně taková ta věc. Tak, už to máme? Máme všechno? Tak. Tak já se budu ptát někoho vzadu, jo? Ať nejste ušetřený. Slečna v červený. Jo? Jo. Je jednu špatnou vlastnost. Super, všichni na poslední chvíli. Tak a teďka vezmete tu špatnou vlastnost a zkusíte vymyslet, jak z té firmy, jak se tomu vyhnete, aby vám tohleto nehrozilo. Takže třeba, když máte agenturu a prokrastinujete chorobně, tak vymyslíte, že si najmete lidi, který jako na rozdíl od vás neprokrastinují. Nebo vymyslíte nějaký magický systém, který vám bude strašně něco připomínat, najmete si Petra Máru a ten vás naučí time management. Tak, minutku, zkuste si tohle říct, jak to využijete. Jak to obrátíte k váš prospěch. Tak, máme? Super. Tak, Sněhurka a 7 trpaslíků. Kdyby nebylo 7 trpaslíků, tak Sněhurka by 3x zemřela, ale bez toho poznala prince. Takže vy teďka si napíšete 2 lidi, který znáte a který mají podle vás úplně nejzajímavější zaměstnání na světě. Nebo jako jsou něčím strašně jako zajímavý. Musí znát jménem nebo jako osobně. Osobně, který znáte osobně a jsou strašně, strašně zajímavý. A vy povězte si o nich. Máme? Jo? Tak můžu vědět, koho máš hrozně zajímavýho? Mikuláš, co staví lodě a inskýho čichače do Luenu. To je ten, co je na český vždycky? Jo. Někdo jiný než tak jo. A teďka vymyslete, jak by tyhle ty lidi vám mohli pomoct posunout tu firmu úplně jinam a úplně jako nejlíp. Jo? Je to... Já jsem třeba v pondělí, H1, přestože dělá online marketing, tak já jsem zaměstnala stylistku profesionální. A zaměstnala jsem ji kvůli tomu, aby nám udělala portréty, a který jakoby budou úplně nastylovaný do něčeho jiného. A pak jsem zaměstnala tatérský studio, který nám vytvořilo fejkový tetování. A teďka jedeme všichni na konferenci jako tatéři, takže... Přemýšlejte o tom, jak tyhle ty hrozně divný lidi použijete u vás ve firmě, abyste byli ještě lepší. Tak, šup. Máme? Kluci, co jste vymysleli? My máme lidi, co
Aha, takže prostě luxusní auta a catering, to je úplně jasný, ty krevety prostě tam nemůžou chybět. Tak, co vy máte? My jsme měli kuchařský kurzy. Aha. A no, známe dost lidí, kteří jako třeba pijou alkohol hodně. Aha. Tak prostě oni by dodávali ten alkohol k těm jídlům prostě, aby to k sobě sedlo. Jako. No tak. Takže mají velký zkušenosti s tím. Tak to je super, ale myslím si, že David Grudl bude přesně ten váš první investor, jako úplně jasný. Tak, skvělý. A teďka? A v každém, stejně jako jsou v pohádkách, určitý ustálený vypravěčský postupy, každá pohádka začíná bylo, nebylo, za sedmero horami a tak dále, tak stejně taky máte i v marketingu nebo v různém podnikání. Teďka vy si napište, a to bude možná trošičku těžší, tři věci, které si myslíte, že v tom oboru, co jste si zvolili, jsou takový ty jako daný, naprosto daný. Třeba, že luxusní auta si kupují jenom bohatý lidi. Jo? Skvělý jsou generalizace, jo? Třeba Češi, prostě Češi pijou jenom pivo a jsou tlustí a nosí ponožky v sandálech. Máme? Tak, co mají holky ze seznamky třeba? Aha, tak můžeš klidně. Tak ti, co věří na přirozeno, třeba vidí ve všem, že tohle byl ufon. To nebyl žádný bůh, to byl ufon, prostě ufon. A tam to byl letající talíř, to nebyl meteorologický balon, to byl prostě letající talíř a já vám to všem dokážu. Jo, takže lidi, kteří věří v nadpřirozeno, vidí nadpřirozeno i v Lidlu. Fajn, tak holky, co interiérový design? My jsme mysleli, že k nám budou asi nejvíce chodit ženy převážně a mezi 20. a 45. rokem a že největší tržby bude mít asi o Vánocích. Super, takže interiérový doplňky nakupují jenom ženy. Tak a teďka samozřejmě to, co jste čekali, teďka to rozsekáte všechno, co jste si mysleli. Já vám třeba prozradím, že interiérové doplňky podle mě za ně utrácí nejvíc geové, ale jako to je moje teorie. Takže vy myslíte, jak v tom biznisu to, co jste si napsali teďka, postavíte úplně na hlavu. Vy myslíte, že třeba ty luxusní auta, pro ně vymyslíte takový splátkový kalendáře, nebo vy myslíte, že si to luxusní auto koupíme třeba v pěti kamarádech a tím pádem ho zvládnete prodat, přestože já nemám splacený konto current od svý vejšky. A takže zkuste to rozsekat teďka. Minimálně jeden ten statement, který jste si dali. Minimálně jeden ten výrok. Postavte ho na hlavu a vymyslete, co s ním uděláte. Tak, co vymyslá detektivní kancelář? No, my jsme měli strach z toho, že jako lidi lžou a že si budou myslet, že ten jejich problém jako větší, než jako ve skutečnosti je. Takže budeme těm lidem říkat, že jsou vlastně normální a budeme popisovat příběhy jiných lidí, kteří jsou na tom mnohem hůř než oni. A když my uklidníme a oni nám potom přestanou lhát.
pes, oni budou vyprávět příběhy těch lidí, kteří jsou na ještě hůř než ty, co si naleli. To je úplně pecka. Tak, co fotící happeningy? No, tak máme problém, nějaké jsou trenáze, Super, takže mě naučíte fotit prostě s foťákem z IKEA za 200. Skvělý. A kluci zájem. No? Tak kluci ve své kulturní kavárně udělají zápasy v blátě, akce pro redneky. A taky tam udělají akce pro starší lidi. Mimochodem, já si myslím, že tohle je věc, na kterou všichni zapomínají. Starší lidi, možná ne v Čechách, ale teďka třeba vaši rodiče, už začínají být ta generace, která má strašně moc peněz, ale vlastně nikdo na ně necílí. Všichni přemýšlí o tom, jak prodat konversky vám, ale nikdo nepřemýšlí o tom. Tak, super. Jo, tady. Princ na bílém koni. Teďka jste spolupracovali minimálně 20 minut, takže já bych chtěla, abyste si v té dvojici řekli, co vás na tom druhém bavilo. Čím vás bavil dneska? Čím vás okouzlil? Tak, kluci, co vy? Co ti bavilo na... On je vlastně super, já nemám nápad, on ho dodělá. Hele, on je super, já mám nápad a on ho dodělá. Já bych hrozně někoho taky ho chtěla potkat, je prostě speciálně pro sebe. Tak, co vy? My jsme tady ohodnotili správně na sebe, tak mě jako otevřela se upřímnost, že jsme to tady taky... Takže mám to svědka, až se to stane, jo? Tak, skvělý. Tak a to je možná konec. Projdem všechno, co bych chtěla, aby vám z téhle obskurní přednášky zůstalo v hlavě. A chtěla bych, abyste přemýšleli nad personalizací. To, co jste teďka udělali, to, jak jste si dávali sami sebe, tu vaši osobnost do té firmy, to je přesně to, co byste měli udělat se všema vašima produktama. Ať už prodáváte tyho kafe tady ve Falku, a nebo prostě budete jednou Mark Zuckerberg, tak přemýšlejte o tom, jak vaše osobnost se v tom odráží a jak můžete tu osobnost ještě víc dát jako najevo ven. Vyprávějte příběhy. Najděte si toho zlou ducha a napište do novin, že je to prostě strašný, že nikdo nepořádá kulturní pořady pro starý lidi. A napište, že je strašný, že Bentleyho si nemůžou dovolit i studenti z Fildy, protože to je přece hrozný. A diskriminace, já si to taky myslím. Tak, pravidla, bořte je. Co udělejte, vždycky, když si dáváte dohromady strategii marketingovou a píšete si všechny ty kanály, který chcete to propagovat, tak si potom dejte nějaké omezení. Třeba když připravujete konferenci o webu, tak si řekněte, že ji vůbec nebudete propagovat na webu. Vymyslete něco, co to úplně postaví na hlavu a tak se odlišíte od ostatních. Zabavte se. Zjistěte, jaký mají vaši kolegové oblíbené sušenky, zavolejte babičce a vymyslete, jak pro někomu můžete udělat radost. Nenuďte, přicházejte neustále s něčím novým. Váš produkt prostě nesmí jako zůstat 1.0, musí se z toho stát 2.0, 3.0 a asi 150.0. A využijte své kontakty, i ty lidi, na které jste nikdy nepřemýšleli. Fakt takový ty fakt divný lidi jsou vždycky úplně nejlepší, protože jako oni dokážou o tom mluvit. No a dejte do toho ty emoce, řekněte všem, že máte rádi a možná jim zavolejte a tak. A
A to je konec. A já vám moc děkuju. A tady jsou už ještě moje vizitky. Když mi budete chtít zavolat, tak já je pošlu do pléna. Tak si můžete vzít. A já vám chci poděkovat za to, že jste došli a že jste mi umožnili stát v této místnosti, protože pro mě je to splněný sen. A že jste mi pomohli překonat něco, co jsem si nemyslela nikdy, že udělám, protože, abych se přiznala, tak já mám každý slovo téhlecí přednášky napsaný na papíře, protože strašně nesnáším mluvit na veřejnosti. A děkuju.